jsme tady, jdem na to, zaregistrujeme se, vyzvedneme si věci, jdem na start a přejdeme si tu řeku. Holky, těšíte se? Já se těším moc, co ty, Niky? Já jsem trošku nervózní, ale fakt se těším. Já jsem taky nervózní, ale to bude dobrý. Ahoj, uvidíme se dole. Jdem dopředu. Zrovna zase máme sjezd nejtěžší řeky ve střední Evropě. S holkama jsem to zvládl naprosto dokonale. Já si chci zeptat, jaký to bylo? Bylo to úplně skvělý. Já musím říct, že teda jsem fakt nečekala, že to bude takový adrenalin. Fakt super, obrovská zábava a fakt paráda. Jestli tu parádu chcete taky zažít, přejděte do olympijského parku Rio Lipno i vy. Sláva, jsou tady. Holky, mám poslední otázku. Víte, co vodáči dělají, když mají takovýhle prosjezd, takovej dneska? To nevíme, co? Taky nevím. Chci dát jeden drink a já vás na ně právě teď zvu. Tak to berem. Tak jdem. Za chvíli mě čeká exhibice se Standou Ješkem a vzhledem k tomu, že jsem asi 5 dní neseděl na vodě, tak chci to vyzkoušet. Tady využiju virtuální realitu od Samsungu a jsem zvědavý. Holky, tady máte slíbený drinky, byla jste skvělá posádka, jízdě jste tady správnej styl. Jo, tady sedí. Jo, oni tady popíjí takhle, ahoj. Tak mě napadá, že bych tě taky využil, nechcete nějakou výzvu? Můžem klidně. A jako tady, v Lipně? Tak skvělý, tak něco vymyslíme. A pokud to chcete vidět, tak sledujte YouTube Českého olympijského týmu. Tamhle ten YouTube sledujte, tamhle ten. A ještě než se s váma úplně rozloučíme, tak jsme vám chtěli říct, že Český olympijský tým už má vítěze ze soutěže, která probíhala s náma, dalšíma youtuberama a olympionikama v červenci. Takže pokud jste se zúčastnili, můžete si jít zkontrolovat vaše komentáře a pokud tam bude odpověď od Českého olympijského týmu, že jste vyhráli, tak se můžete těšit na super ceny. Tak se mějte krásně a koukejte se dál na kanál olympijského týmu. Ahoj! Ahoj.